našeho dnešního videa a dnešní video bude malinko random. Vy víte, že mám takovou tu sérii, kde zkouším různé divné apky na mobil. A taky jsem chtěla jednou natočit něco jako hraju hry, které jsem hrála třeba v dětství, nebo něco na způsob toho, že zkouším ty aplikace, které jsem používala kdysi dávno, několik let zpátky. Docela by mě zajímalo a schválně, kdo z vás zná takové ty aplikace jako Talking Ben nebo Talking News, nebo bylo tam ještě, myslím, že i Talking Fear. Každopádně jsem si všimla, že teďka trošku na YouTube je takový trend tady tyhle apky jako zase znovu zkoušet a tak trošku jako obnovit. Upřímně tady tyhle minihry na mobil tak byly reálně moje dětství a nebo já jsem je docela jako gamesá, když jsem právě jako byla fakt úplně kidík. Takže jsem si řekla, že dneska se tady tyhle hry zase tady s váma jako zahraju, protože jsem je strašně dlouho nezapla. Tak jo, já to nebudu vás zažovat, určitě budu se dát za každý like, koment pod videem nebo třeba i sdělení tohoto videa. Pokud ještě u mě nemáte odběr, tak to hnedka jděte napravit a samozřejmě nezapomeňte pořizovat můj merch na teresa.store, kde sežerete i moji figurku a aby toho nebylo málo, tak na albatrosmedia.cz tak můžete koupit i moji knížku nebo ve spoustě dalších knihkupectví. Let's go, já jdu zapnu Talking Bena, už tady mám nahrávání obrazovky a lidi, já jsem to tak dlouho negamesila. To je fakt neskutečný úplně. Hej, reálně se tady blbeček už vysmál. Jakože nebudeš tady na mě tady dělat nějaké caviky, brikule, jako co tady děláš? Odlož ty noviny, já se s tebou chci bavit. Čau, Bene. Halo? Halo? Ty máš reálně hlas jak debílek. Ty máš reálně hlas jak debílek. Výborně, takže tady máme nějaký telefon, takže bysme mu třeba zavolali. Ben. Jak se máš, Bene? Hej, blbeček mi to normálně položil. Vyskru tě. Jak ne? Co na mě tady házíš nějaké rypáky, co na mě tady jako vypazuješ jazyk? No aspoň to uznáš, aspoň to uzná, výborně. Ještě se mi tady vysmívá, jo? Tak jo? Mhm. Tak ty jsi teďka hodně jako nahrál. No. Přestaň si mě řechtat, jenom se ti chci zeptat, jak se máš, a si mi tady vysmíváš, blbečku. No. Je to pravda? Hej, víš co? S tebou to nemá cenu. Tahle aplikace je vyloženě na naštvání, opravdu, protože tohle je neskutečné. Jak je agresivní, ne? Jak je agresivní? Nedělej brikule! Jak jsem ho liskla. Já nemůžu mluvit, protože nějak opakuje. Tady mu můžeme dát nějaké vínko. Jablíčkový, jo, takže ty si tady chálkuješ ještě a piješ, no skvěle. Aha, tak tohle se nečeká, ty prase. Ty jsi prase. Ne, ty jsi prase. Ty jsi prase. No, to říkám, blbeček. Každopádně, máme tady ještě jako jednu část s tím Benem a to je nějaká chemická laboratoř, jo? Mícháte tam různé jako chemikály, různé lektvary a ono by to mělo něco jako udělat, nějakou prostě reakci. Přestaň! Tak, já bych teda začala asi tady tím růžovým, jo? A smíchala bych to možná, třeba tu zelenou tam dáme. Aha, tak mu to vybouchlo reálně, ještě lidi, takhle situace. Ještě jednou, růžovou dáme a dáme tady tu modrou vpravo. Tak dáme ještě tady žlutou a dáme tady tu modrou, takovou tu prostřední. Já bych asi tady tímhle lektvary ukončila, takže já bych se s Benem rozloučila. Čau, Bene! Jako další aplikaci tady mám Talking Pierre, nevím, jak se to úplně čte, každopádně je to mluvící papoušek, je mega cute a já jsem, když jsem byla menší, tak jsem to fakt gamesila. Je to prostě úplně na způsob toho Talking Bena, akorát tam máme prostě takového zeleného cute papouška. Čau! Čau! Ty zas mluvíš úplně jak čitmánek! Ty zas mluvíš úplně jak čitmánek! No ty mluvíš jak čitmánek! Ty zas mluvíš úplně jak čitmánek! No, tam random skočil Tom? Proč tam hej, proč mluvíš třikrát stejnou věc třeba? Čau. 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 Já po tobě hodím rajče. Normálně rajče na tebe. Ha, já jsem ho hitla. Nebuď agresivní, zhodně radši hrnek tady. Já prej hrnek, on rovnou pánev. Hrnek. Jak se zasmál, jak se zasmál. Tady je nějaký mixer. Zapl prosím mixér, jako. Nemrkej tak na mě a řekni mi, co se děje. On tady má kytaru.
tak máme tady nadaného talentovaného papouška, reálně umí i na elektrickou kytaru. Přesně, jak tam opakuje ty věci, co jsem říkala předtím. Já tě hitnu tím rajčetem a bude klid, hej. Tady ještě máme něco, že tady reálně může za... Jak si to poskočil, ne? To je nejlepší. Já reálně, když mu prostě jakože zmáčknu na ten zobák, tak on prostě tady reálně takhle... To je cute. A když ho pohladím, tak on je úplně šťastný. Ty jsi aspoň šťastný, když je takhle pohladím. To Ben předtím tam nadával a vysmíval se mi. Aha, tak ten Tom se tam hodně vyjadřuje jako. Já nechci být hrusná za ty zvířátka, jo, ale podívejte se, co to dělá prostě. Ty teda hodně seš tanečník, jako poslouchej, ty seš fakt nadanej. Tak to je třeba nejlepší, to je třeba nejlepší choreografie. Vyhoď něco z toho odřezu a ukončíme to. Krása, no výborný, hele, papoušek se mi líbil, ten byl takový víc sympatický, Ben je takovej trošku jako bručoun, že jo, ale nevadí, teď si dáme Talking News a to jsou prostě zprávy. Tohle byla jedna z mých jako oblíbených aplikací, když jsem byla kino, protože prostě je to takový funny, je to vyloženě jenom o tom, že tam je ten Talking Ben a je tam Talking Tom a prostě oni dva jsou v televizi a normálně tam mají zprávy. Zapínáme a uvidíme, jaké srandy to budou. Krásný dobrý den, přátelé, vítáme vás u dnešních televizních zpráv. Hej Tome, proč zíváš a ty se, proč se mu směješ, tak máte spolupracovat moderátoři, ne? Tak co děláte? Jak se hejtí, ne? A tady ten zase úplně jak na něho hodil ten face, ne? Hej, přestaň se vyjadřovat, Tome, opravdu. Tohle vidím na agresivní reakci Bena. A na něho střelilo reálně. Tak to ne lidi, jak je můžu zhodit, ne blbečky dva. Budete se snažit, za to vás platím. Jo, jen tak mimochodem, fakt je platím. Já jsem reálně do tady téhle aplikace dala asi 50 korun, protože prostě abych tam měla nějaký ještě dvě funkce. Tak mimochodem, fakt je platím, já jsem reálně... Ne. Neřvi na mě, Tome. Jak tady jsou agresivní na sebe. Tak to jsem nečekala ani já tohle. Počkat, tady je ještě nějaký fight. Aha, můžete normálně spolupracovat, můžete normálně pokračovat v těch zprávách. V dnešních zprávách vám řekneme velmi podstatné informace, které byste si měli zapamatovat. Dobře, už nebudu házet tady tyhle toxické rypáky, protože chci jenom říct, hoďte like za tohle video. A já chci jen dodat, že máte dát i odběr. Děkujeme za pozornost a budeme se těšit příště. A Ben to dodal, normálně se tam vysmál se, debílek, vyloženě už tě nebaví, ten Talking Ben je úplně na palici. Já bych chtěla hrozně vidět se ten fight tady. To se jak zvrtlo třeba teďka, a to jsem absolutně nečekala a nepobrala situaci třeba. Oni se můžou reálně aj otáčet prostě na té židli. Jako fakt si představte normálně takovýhle zprávy, kdyby tam fakt ti moderátoři reálně na sebe byli takhle agresivní a normálně by si dělali na schvály. To by teprve bylo jako show, to by byla akce. Dejte fight nakonec a já si myslím, že tím jsme to ukončili. Tak jo, já si myslím, že pro tady tyhle mluvící zvířata by to bylo asi úplně všechno. Já jsem hrozně ráda, že jsem tady tyhle apky zase zapla po nějaké době, protože mi to přijde extrémně funny. Fakt jako, ještě jak to po vás opakuje, tak prostě to je fakt na naštvání reálně, jo. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Bylo to takové trošku random, ale zároveň jsem to prostě chtěla zase vyzkoušet, takže budu moc ráda za každý like, koment, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Pořizujte si můj samozřejmě merch na Terizalečka Store, nebo moji figurku, a nebo na albatosmedia.cz moji knížku. Mějte se krásně, vidíme se příště a pa pa, čau.